Čau, vítám vás u našeho nového videa, já jsem Kryptach a tohle to jsou první minuty Sixko Guru. Na co my se dneska podíváme? Podíváme se na remake, remaster, respektive takhle se tomu říká, ale on to tak úplně remaster není, protože ta hra prošla v podstatě kompletní celou předělávkou, takže podle mě to není remake, normálně si to dali znova celý, ale super, super. Je to věc od Capcomu, Resident Evil 2. Tak jak jste viděli na začátku, vy máte v podstatě možnost rovnou z toho startu si vybrat buď to Kennedyho, anebo prostě tu buchtu. Já jsem začal za toho Kennedyho, samozřejmě. Ke konci bych vám chtěl ukázat, jak ta hra začíná i za ní, takže to si pak dáme na konci videa, abyste o to nebyli ochuzeni, abyste viděli, jaký je v tom rozdíl. Tak, tohle to už je začátek videa, my se dneska samozřejmě podíváme na to, jak se to hraje, jak to vypadá, co zvuky a tak dále, díky tomu, že to bylo celý kompletně předělaný. Co se týká vůbec těch dílů Resident Evil, tak samozřejmě to je moje srdcovka, Resident Evil byl vždycky super, obzvlášť hlavně ty první díly, které jsou samozřejmě dobře hodnocený. Tím neříkám, že sedmička by byla špatná, vůbec ne, tam to pojali trošičku úplně jinak, takže bylo to zase něco novýho, nějaký nový vítr. Mně se to moc líbilo, bylo to hodně děsivý. Nicméně sedmičku dneska necháme být na pokoji, my se podíváme na tuhle tu dvojku, jak říkám, pozor, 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 ty krávo, ty vlasy u toho motoru, to je pecka. To je zombík, to je tutovka. Tak, tohle to je intro, samozřejmě ještě nehrajem, seznamujeme se s celým tím příběhem, jak to začalo a tak dále. Řidič autobusu srazil holku, je z toho asi úplně hotovej, to je jasný. Nicméně grafika, už takhle na začátku jako dobrý, budeme to brát s tím, že to je render, není to ještě in-game grafika, nicméně tohle vypadá naprosto luxusně, vypadá to výborně, fakt je to předělaný moc pěkně, a hele, už stává, už jde, ty krávo, jak má tu hlavu, takhle, fuj. Myslím si, že řidič autobusu to odsral. A tady už máme Kennedyho, super. Tak, ta grafika vypadá naprosto bombasticky, samozřejmě oproti tomu dílu, který je x let starý, je to naprosto jasný, ale tak jak jsem říkal na tom začátku, oni to kompletně celý předělali, nový textury, prostě všechno. Pro Xbox One X je to samozřejmě ve 4K, takže je to úplně fakt vymazlený, je to nádhera. Tak, my jsme přijeli tadyhle k pumpě, zatím ještě furt nic nemůžu dělat. Už jako já teda bejt ním, tak kdybych přijel takhle k pumpě a nikde nikdo, otevřený policejní auto, taky mi to podezřelí. Je docela jako dost v klidu, no ale dobře. Nicméně tady Leon nastupuje dneska v tom městě, tuším, svůj první job, že tam byl převelený snad. A hele, už budu hrát. Takže to je takový přivítání do toho města rovnou, jo, to jsem já, super. Tak se porozhlídnu takhle kolem. Vypadá to svižně. Chodí to bezvadně, super. Žádný cukání. Je to nádherně plynulý. Jasně, rán. Tak podívám se ještě do toho auta, jestli tady něco není, třeba nějaká zbraň. Není tady nic. Tyjo. Na remake fakt dobrý. Kufr nejde otevřít. Neuvidím tam, jestli tam něco na mě nečíhá. Pozadí nám hraje trošičku hudba, aby to bylo famózní. Teď na mě něco vyskočí. Ne, zase videosekvence, OK. Hello? Anybody there? To si píš, že jo? Tak běž dovnitř. A, už máme baterku, výborně. A půjdem, ty vole, já bych tam nešel ani za nic. Doopravdy, v té hře tam musím. Tak jdeme. Tak tadyhle na mě někdo vyskočí, ne? Ne, tak tady.
Ne. A tamhle pán, něco se mu stalo. Nevypadá jako, že je v pohodě. Nevypadá. Tam jo. No, dobře, tak tam no. Až se vrátím, tak mě budeš chtít sežrat, viď? Ty vole. Nic. O. Kolem těch mrazáků. To je super. Jak je tam ta mlha, ty vole, to má šťávu. Rychle, rychle, pojď, pojď, pojď. O, zombie? Ne, policajt. Ale on je zombie. Pacha, vole! Ty králo. Aha. Tak to je velmi slušný. To je hnusný, ty vole. Hele, už mám zbraň. Kde jsem ji vzal? Já ji měl. Ty vole, vedle, vedle. Jo, hetka. Furt nic, ty vole, ten vydrží. Už nevstávej, kámo. Policajt? Mrtvej. Já jsem to musel zkusit. Ty vole, kde je druhej? Nevstávej. Dobrý. Co máme tady v zahádu? Nic, nikdo. Tady něco máme. A klíč, super. Ten budeme potřebovat na něco zamčeného, jasně. Berem. Y inventory, to je jasný. Život fajn. Klasika, úplně klasika, nic se nezměnilo. Je to pořád stejný. Ty vole, je tam ještě nebo ne? Ty vole, je? Jo, já jsem to věděl. Ha! Ty šmejde. Zpátky, zpátky, zpátky. Tu máš. Nic jo. Dělej, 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 pocav. Jo, tu máš. Ty vole, nula nábojů. Oh, shit. Tak to je špatný, jako jestli stane znova, tak mám trouble. OK, no, já vypadnu radši. Jdeme, jdeme, jdeme. Hele, jak na mě něco vyskočí. Tak ven, ven, ven. Ty vole, on mě tady zamknul, jo. To si děláš prdel, já tam zpátky nejdu. Ty vole, no musím. OK. A tak zabil jsem ho dvakrát, ne? No tak to už snad jako... Je tam? Jo, leží tam. Tak už se nezvedej, kámo. Tak kudy, tudy? Hele, dveře, super. Na, klíč. OK, OK, OK. O, nová animace, pěkné. OK, kde je ten? No, když to říkám, už je z něj, ty vole, další. Kudy, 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 ven, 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 ven. Makej, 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 kámo, makej. Ty vole, tady další, kde jste se tu vzali? Ty šmejde. Dělej, makej ven. No, o, je to dobrý. No, ty kráso. Jak to, že tomu stačila jedna rána? Super. Jo, jeden pryč. Není za co. Ty vole, trouble. Tak to je slušný, to je mazec. Mhm, konec hry? Já mám nula. Výborně, zdrhačka. Dělej, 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 dělej. Jdem. Mazec. Tak, OK, to bychom měli. No. Tak to bylo hustý. To bylo hustý, jako. Tak, máme tady zase videosekvenci, samozřejmě nehraju. Tak dáme si ještě kousek s Leonem, podíváme se, jak to vypadá dál. A pak bychom se na konci podívali rozhodně na tenhle ten začátek, který byl úplně totálně masakrální. Tak se podíváme, jak to vypadá s tou Claire. Jestli to bude stejný, nebo jestli to bude nějaký jiný. Každopádně, já jsem se ještě nedíval na achievements, ale věřím tomu, že
tam bude dohraj příběh za Leona a dohraj příběh za Claire, jako to je tutovka. Tak, tohle je takový nějaký úvodní intro, mazec, to vypadá moc hezky, trošku mi to připomíná Walking Dead. Ale to je jenom tím, že to jsou to zombíci. No, takže kdybych měl shrnout na tom začátku grafiku, tak si myslím, že je to naprosto fantastický, že ten Capcom odved opravdu moc dobrou práci, vypadá to naprosto famózně. To je super, zvuk, paráda a musím říct teda, že ta hratelnost samozřejmě oproti tomu starému dílu je naprosto úplně někde jinde, ale tak to se dá čekat, že jo. Já schválně jsem zvědavej, co na to řeknou kluci z XCO TV, protože určitě budou dělat stream, nebo jestli ho dělají dneska, nebo než to video vyjde, tak možná včera. Každopádně myslím si, že tenhle ten titul je fakt super. Kdyby takhle byla předělaná ještě jednička, to by bylo asi hustý. Tak, koukáme zase na videosekvenci, takže jedeme teďka na policejní stanici. Podívat se teda, co se tam děje. A uvidíme. Tyjo, fakt to vypadá moc dobře. Nádhera. To muselo být úplně komplet od nuly předělený, to není možný, jako aby to takhle prostě vymazlili, to je super. Výborně, jsme tady? Ne, nejsme. Tak už jsou zombies i tady. Oh, vypadají fakt super. Wow, šmejdi, a už jsou tady. Tak ven. A nebo někam jeď, jestli je kam. Asi není. Co to je? To je ten náklad z toho, ne? Ze startu. Jo, je hele, přežil, ty vole, je kousnutej, ale přežil. Frajer. Tak to je pecka. Akorát, že si řídí na nás, jako. Že by konec hry hned na začátku. To asi ne, oni se z toho dostanou. Ty vole. Hustý. Mazec. Co má asi v té cisterně? Nebouchne to? Tak good. Já myslel, že to mělo bouchnout. Jo! Bum. Akorát naše auto, ne ta cisterna teda. Dobře. Aha, tak jo. Oh, shit. To nevím, jestli by frajer dal jako. I s 20 kytkama. Řekl bych, že ne. Tak, parťačka je určitě OK. Je. Vždyť to říkám. Tak, jdeme. Už můžu hrát? Jo, ty vole. Ty vole, pryč. Super. Ty vole, jak ho tady žere, to je pecka. Tudy má, ne. Uuuu, paní, nechte mě. Pojď. Kudy. Aha, tamhle. Tamhle nic není, ne? Ty se nezvedej. Jo, tudy má. Bude po těch schodech dolů. Jo, super. Tak běž, kámo, běž. Výborně, jsme na druhé straně. Kde je kdo? Ty ve celý město totál, tamhle je policejní stanice, tak jdeme. Aha, tady tudy. Jo, tudy má. Tady je obejdu, boď v klidu. Oh, shit. No, makej. Jo, jsem tam. Paráda. Výborně. Nazdar. Hustý. Tak, a tady se dostaneme do policejní stanice. Ty vačmoudi. výborně, splnili jsme. Zvládli jsme to do policejní stanice, super.
Tady něco není nikde. Tu bylo to mrtvolo. Tady taky. Aha. Aha. Tak dovnitř. Yep. OK. Nikde nikdo. Keep out. Hm. Já myslím, že tam budu muset jít. Is anybody here? Tady nikdo není, tyba, já bych tam moc neřval. A, náboje. Výborně, ty se hoděj. Reload, X-cam. OK, no ale mám jich jenom 6, jako to není moc. Co je tohle? RPD. Kamery. A, tamhle někdo je, hele. Not good. Zombies všude. Jo, jo, jsem tady, kámo. Co to má? Kartu, ne? Ty vole, střílej. Proč do něj nestřelili? Střílej. Nečum na něj, střílej. Ty vole, nic. Aha. Takže tady musíme jít, OK. Tak jo, dám ho najít. Tak, co tu máme dál? Bedna na věci, jasný, ta je ještě prázdná. Klasika, tam si můžete ukládat věci, které si pak můžete později vyzvednout, když potřebujete. Tam byl psací stroj, ten je jako vždycky na save game. Tady nic není, nikde nic. OK, OK. Co tohle? Ah, hele. Potion, first aid, super. Spray na to se ozdravit, bezva. Tak, já to uložím. OK, takže šup, dobrý, pohoda, podívám se, co tady nahoře, tak tady nic, tady se nic neválí, potřeba ještě nějaký náboje, jako 6 není moc, jestli toho zombík vydrží tolik, tak to je smůla. Tak, tady budeme muset dávat medailony, který musíme najít, to je jasný, zamčeno, nemám klíč, OK, tak se podíváme nahoru. Tak, co je tady? Ta. Co pak máme tohle? Rebus. Tak ten zatím neznáme. To nevíme, to musím najít někde. To bude v nějakých spisech, který najdeme později. Tak, co tady? Můžu? No, můžu, super. A, kytka, ty bo, to je nějaká velká, ne? Ty krávo, se budu tahat s takovouhle palmou, jo? Asi jo. No dobrý, beru. Automat mi nic nedá, nějakou šušenku, že bych dostal. Prdlajs, tady nic není, nic. Nikde nic, žádný náboje. Trezor. Tak to můžu zapomenout, s tím si můžu takhle zatočit. A, tadyhle ještě nějaký. Co je? Proč to nejde, já to obejdu. Jdu to tady z té strany, co pak to je? Travel guide, tak to asi nepotřebuju zrovna. Tak půjdu dál. To dobře, tak nepůjdu. OK, zase nemám klíč. Tak pryč. Jinak, co je taková jakoby změna, kterou jakoby hodně hráčů hejtuje, možná takhle polovina hráčů to hejtuje, druhá polovina to nehejtuje, protože jim to přijde super. Já osobně s tím problém nemám a mám to radši. A sice, když míříte, tak v původních těch prvních rezidentech samozřejmě, když ten borec zamířil, tak nešlo chodit. To už je od nějakého, tuším, 5. dílu, asi jo, jak tam byla Sheva Alomar, pětce s Chrisem Redfieldem, což teda teďka, hele, tady něco je, náboje, boží, super, s Chrisem Redfieldem, kdy teďka tady máme jeho ségru, tak od tohohle dílu už šlo mířit s tím, že jste mohli chodit a za mě to je určitě příjemnější, protože nevím teda, proč frajer by nemohl chodit, když míří. Ale jak říkám, to je na každém, co má rád. Tohle to neotevřu. K tomu on potřebuje nůž, aby sundal tu papírovou pásku z toho, ale OK. Tak, půjdem sem. Hele, teď na mě vyskočí.
Aha, nevyskočí, se to kouslo, jo? Jakože tam polezu. Tak tam bych nalez. To vůbec. No to vůbec. No to vůbec. Tam bych nešel. Ne. Ty krávo. To je zajímavý, že není omatlaný od té krve, no ale. OK. Ty vole. Co to je za jatka tady? Co je tady? Tam chybí fuse, ten musíme najít. OK. Ty vole, všude ta voda. To je masakr. Tyba, na mě něco vyskočí a já se pochčím. To je tutovka. Ještě jak má tu baterku, toto... Co? To bylo jenom světlo, dobrý. Spacák, tady někdo spal. V té vodě. No dobře. To, tak to byla skutečná palma, to nebyla first aid kitka naštěstí, ta by byla moc velká. No nevím, you got this. Dveře? Ty vole, na mě někdo by... Tam nevidím. Ty vole, tam musím jít. Tu jema? Ačko, OK. Ne, jo, hold. OK, držím, držím. To takový trabas s tou skříní, dobře. Jdeme tudyma, tam se mi to nelíbilo. Vůbec. Tam se mi to nelíbilo. Tady se mi to taky nelíbí. Ty vole. Tohle nic? Nic. Co je tady? Dveře. Záchod. Dámy, na dámičky. Jdeme se podívat na dámičky. Už rovnou mířím, jako. Cílem na všechno, co se pohne. Nic. Teď je hajzel. Teď je hajzel. First aid kit. Ty vole, hlavně, ať nikdo na mě nevyskočí. Nic, bedny. Dobrý. Tak jdeme ven. Já tady čekám někoho za každým rohem. Já bych to tam třeba dal, že bych vyšel ze dveří a najednou... Tyva, tak který z vás ksindlů vstane? Teda atmosféra je fakt hustá, jako. To je super. Atmosféra je super. Co? Kde? No, já už jdu, kde seš? Tady. A, otevři to, dělej, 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 dělej. Teď na mě vyskočí zombík. Tak pojď, kámo. A je po něm. Ty krávo. Ta srajda za ním. To nedá. Co? No to vůbec. Zůstaň tam, cindle. Ty vole. To je slušný nářez. A hele, tady jsou... Jo, obrázky k těm kódům toho koně, lova a jo, super. No, dobrý, tak to máme. Borec to teda nedal, ale to je jasný. Kdo tam je? Ty vole, už hele, jde. Oho, policajt, ty krávo, ta čepice, hustý. Stůj, zastav se, ty vole, dobře, já. Ten se zvedne, hele, ten se zvedne, to je tutovka. Oni nepadají hned na první. Není tady ještě nějaký náboj? Není, ty vole. Nezvedej se, šmejde. Dobře. Tak jdeme dál. Ty krávo. Cože? Cože? Tak ty jsi hodně hnusný, jako. Ty vole, já ho nemůžu trefit. Jo. Pojď. Shit! Oh, ty. Kousnul mě! Kousnul mě! Dobrdele! Jdi pryč! Pryč! Kudy? Kudy?
Kde jsi? Tamhle. Tu máš. Oh. Ne jo. Tak ještě jednou. Ne jo. Oh. Došli. Pryč. Utíkej. Turima ne, ty vole. Turima. Dobrý. Du. Oh, já musím sem. Oh, shit. Dělej. Buu, co je tohle? Mačky to. Ah, světlo, super. Co tady? Někdo něco tam má? Náboje. Dobím. Dělej. Ty se nezvedej. Ty vole, to je dálka. Jo. Ohohoho, dobrý headshot. A druhej. A třetí. Pecka. Ty vole, ještě další čmout. Ty krávo, jak zrychlila. Stůj. Jop. Luxus. Mhm. 5 nábojů. No ty vole, není tady něco? Aha. Tak ten se naštěstí jenom plazí. A potřeboval bych mu udělat ground stomp. Že bych mu rošláp hlavu. Ale ty vole, kde ses tady vzal? To by jsem zabil, ne? Ty krása, jak jsem ustřel půlku mozku. Mazec. Chcípni. Pojď blíž, pojď. Ne, do krku ne, do ramene. Do hlavy. Jo, je dead. Zbyl mi poslední náboj. Co s ním asi tak můžu dělat? Nic. Už se nikdo nezvedejte. Ty krávo. Nic z nich nepadá, takže to mám smolíka. Musím to jenom někde najít. Hele, teďka vyjdu a bude tam. Ty vole, no to vůbec tohle. To je mazec. Nemám nic jako. Fuse nemám. Sem se dostanu? Ne. Jdu radši ven. Nemám fuse. Můžu, super. Ven. Ty vole, teď mě něco chytí jak toho frajera, ne? Dělej. No, ty vole, já to věděl, do prdele. Kopni mu tu držku. Co to je? Fuj. A kde jsi kousnutej, kámo? Leon Kennedy. Slušný, jako musím říct, tato akce má drive, super. Atmosféra na jedničku, grafika, bomba, prostě super, jako super. Tohle to si rád zahraju i víckrát. To je bombastický. No bezva, tadyhle frajery necháme dokecat asi a vrhnem se... Co se stalo? Jo. A vrhneme se teda na začátek té Claire, aby jsme se podívali, jak je to s ní. Tak, takže od začátku úplně stejně, standard, akorát teda budeme hrát za Claire Redfield. Tak, podíváme se, jak to začíná. Aha, burger, ten známe. To vypadá úplně stejně teda. Frajer je taky úplně stejný. Klasický tyrák. Takže to bude asi stejný. Tohleto video je zatím teda stejný, jako to se neliší od toho, kdy jsme hráli s Leonem. Ale myslím si, že celý ty konsekvence a to bude úplně jinak, jako. Ona taky, ta Claire, během té hry by trošičku měla chodit jinak a snad se setkat i s jinýma lidma, ale s tím se ještě nejsem úplně tak jistý. To uvidíme, nicméně úplně stejný to rozhodně nebude, jako s tím Leonem, takže si myslím, že tímhle tím způsobem se to dá dohrát dvakrát, aniž byste už jakoby všechno znali, jako dobrý. Samozřejmě ty secrety, já nevím, ty puzzly a tak dále, to samozřejmě stejný bude, ale bude se to trošičku lišit ten příběh, protože ta Claire bude chodit asi jinak. Možná v jiný posloupnosti a tak, ale rozhodně to stojí za to, protože tahle ta hra je fakt famózní, je to fantastický. Ty vole, tenhle mazec, budou tam ty vlasy? Jsou tam, ty vole, tu je mazec. Jaký frajer češe tím kamionem, to je pecka. OK. No takže tohle je naprosto identický, ale rozhodně díky tomu, že ta hra je takhle famózní a hlavně ta atmosféra je fakt super,
tak rozhodně to budu hrát za oba dva ty charaktery, protože tohle to si chci užít. A vůbec mi nebude vadit, že budu jako vědět, o co go. Nicméně oni dva se tam prolínají samozřejmě, takže to bude taky zajímavý vidět, jak je to z té druhé strany. No ale uvidíme. Tak tohle je teda to samý, ale teďka místo toho Leona by měla přijet k té pumpě Claire. Takže uvidíme. Jop, je to tak. Takže už jedem. Paráda. Claire jezdí na motorce, Leon v jeepu. Super. Tak jdem na to. Schválně, jestli tam bude Leonovo auto, ale asi ne. Myslím si, že to nechali tak, jako je to původní, že prostě ten příběh si jedete. Tak ukáž. To je ta budka telefonní, jasně. Co vidíš? Aha. Tak Leon tady auto nemá. Takže je to separátně od sebe. Policejní auto je stejný, tak jdeme dovnitř. Jasně, to známe. Hello, anybody's here? OK. Zvedneme baterku, to taky známe. Hello? Jo, kouká úplně na ty samé místa jako Leon. Dobře. Tak to víme teda, že tady si nikdo nebude, to bude stejný. Frajer tam vzadu. Je to tak. Are you okay? No, člověče, není. Jo, vím, ne, už tam jdu. Tak, tady zase ten čmout vzadu, ne? To bude taky stejný určitě. Jasně. Nic moc, žádná diference, takže opravdu to asi bude úplně to samý. Tyhle, tohle je mazec. To asi bolí. Bleh. Ty oči, fuj, tak se. No, zastřel ho. Oh, vedle. Oh, headshot. Další headshot. Nazdar. Ale já vím, že nejsiš mrtvej. Máme jinou zbraň úplně. Ona má revolver nabíjecí, no tak to je super. To než nabije, ty vole, tak mě sežere 10 zombíků. Tak, doběhnu si pro klíč. Jo, tady nikdo není, je to stejný. Dobrý. Známe, víme, jasně, inventory stejný. A teďka frajer vstane, hele. Ne, jo, vstane. Jo, já myslel, že to bylo až potom, ne? Až teď. Jo, tak tenhle nevstane, ty vole, tohle je pan plazivka. Tak pojď, ty krávo, tu držku. Ty vole, to je hustý. Tu máš. Na jednu ránu, ne? Dobře, tak ne. Tak na druhou ránu. Ty vole, tak na třetí ránu. A už. Už. Ty vole, jak pomalu se... No to je mazec, ty vole. Fakt peckově udělený. Tak, já se tady podívám, ale tady určitě bude zase zavřeno jako předtím. Ale radši se kouknu. Jasně. Takže same story, same shit. Tady doprava. Odemknout klíčem. Není tady něco? Nenechal jsem tady předtím něco, nenechal. Tak klíč? Ten mám. Use, šup dovnitř. A jdeme. Tamhle pan vzadu, tady pan u tohohle, jasně. Takže to vemu tu dýma za ty vole, ty šmejde. Kopňo, au, kopňo. Ty krávo, kudy mám jít? Ty vole. Slušně. Dobrý, tak jdeme tu dýma. To si děláš, prdel. Tak ty na mě zaútočili slušně. Aha. A ven. A, hele, Leon. Don't shoot. Get down.
Hustý. Takže vždycky ho zastřelil Leon. No dobře. No a teď už to bude teda, předpokládám, naprosto identický, bych řekl. Teďka už máme ten cinematic, takže... Zombie horda na nás a jupi. No, dobrý, super. Každopádně za mě pecka, vypadá to luxusně, hraje se to suprově, ale hlavně atmosféra je naprostej nářez, je to hutný, jako každá vteřina je fakt napínavá. Bomba, podle mě Resident Evil takovej, jaký má být. To je ode mě všechno pro dnešek, já se s váma loučím, já jsem Kryptech a tohle to jsou první minuty z X-Koguru. Viděli jste Resident Evil 2. Mějte se fajn a u dalšího videa se zase uvidíme. Čau.